politické rozhodování, a blíží se nám volby, teď na podzim krajské, senátní, za rok sněmovní. Nepochybuji o tom, že vláda si je vědoma toho, že spokojenost obyvatelstva není úplně jaksi nejvyšší a asi nebude chtít ta vládní koalice riskovat prohlubování té nespokojenosti, i když toto nezvrátí nějak zásadně tu situaci, ale mohlo by jí to spíše zhoršovat a nebudou chtít asi tento kamínek přikládat ještě k tomu už tak složitému vnímání toho svého vládnutí. Hmm. Dá se to přerozdělování a přidávání udělat spravedlivě nebo byste se rozhodoval podle určité sféry, jak se k tomu postavit? To je taky velmi komplikované, protože spravedlnost je věc od Boha, neexistuje tak úplně v životě. A lze zvolit různá kritéria. Jedno je asi to, jak jsem zmiňoval, buď jakoby víc přidat těm nejpotřebnějším, kteří mají jako absolutně nejméně, což jsou takové ty profese pomocné, že jo, ve školství, ve zdravotnictví, nižší úřednictvo v regionech a, a tak dále. A nebo to udělat nějakým paušálním způsobem, protože to taky má své opodstatnění, to to asi už bude takové jemné ladění, na to nedovedu úplně odpovědět. Může to být také podle toho, kde nejvíc ty lidé chybí, nebo kde nejvíc odcházejí v těch profesích, které platí stát na to není nějaký podle mě univerzální recept. Dobrá, když jste třeba sám byl v pozici ministra financí, jak moc ožihavé jsou takové ty zkazky, že je vyhlášená stávková pohotovost, že doktoři i lékaři i učitelé hrozí vlastně dalšími protesty, pokud jim nebude přidáno. Jak moc velký faktor podle vás v tom rozhodování politika a takové zprávy činí? No to taky asi nebude stejné, to se vyvíjí v čase. Tady vidíme, že samozřejmě ty velké skupiny nátlakové, jako jsou pracovníci ve zdravotnictví, ve školství, mají prostě ohromný vliv, protože za nimi stojí velká voličská skupina. To nejde jenom o ně samotné, ale také jejich rodiny a jejich, řekněme, podporovatele a obyvatelstvo, které jim nějakým způsobem asi fandí oprávněně v mnoha případech zřejmě. Takže ten vliv je nepochybně velký. Nelze to podcenit, i když bych se nebál jako přímo toho, že by to vyvrcholilo nějakými masovými stávkami dlouhodobějšími. To u nás asi není zvykem, ale politici určitě toto budou brát v potaz právě i s ohledem na ty blížící se volby. No to jsou slova Jiřího Rusnuka, který zůstává hostem pořadu k věci. Vláda by měla do...